citron. A ty chceš... Takže 2 tvarohový médi. Ne, já chci jahodu, citron a vlašský ořech. Ne, jenom 2. Tak víš co, tak já chci tvarohovýho médu a citron. Jo, dobře, takže 2 tvarohový média. A to je vanilková, to růžový, nebo to žlutý? Ne, to je špička. Špička! Špička! To je odběžek. Tak je To každá řekne. Dobrý den! 2, jako každý. Jo, budeme mít každý 2. A jako... Ne, ale to je drahý. Jo. Takže, já prosím... Si 3 zmrzliny po 2 kopečkách. Co říkáš? A já si špičku a tvarohovýho médiu. To ono se takového jeho médu. Co já točím kačenu? Jo? No. Fakt jo. Tebe? Mé kozičky? No. Toč vše. Zmrzlinka. Naschledanou. Ale to moje.